tohle to vemeš nahoru, tohle si beru, nechávám já. A tohle jo. Ať tu kytku dá ještě do kladu, pokud může. A ty mirty taky jo. A vždycky ať to prostě dá mirtičku, mašličku a někdo ať tam někoho pověří, Markéta. Markéta bude dobrá. Za hodinu a půl on vodí. Tyhle ty černý jsou prstýnky? Jo. Ne, nechci. Takhle na to jsem se oblíkal, jsem oblíkal. 11.20, 20 minut, jo? Ale čekaj, to válí. Dobrý, to s tím dejte. 20 minut obliknutí. Můžete jít, jo. My opravdu kamerujeme. Zatáhnu to. Většinou točím normálně u strojení na městě. Stačí takhle? Tady nemusíš to zatonovat, Robert, ale tady ještě kousek. Tak, dobrý, už to je lepší. Jo? Tak je dobrý, jo? Jo. Oni jak je sešili už jinak, víš? Jinak prostě už stojí. S tou kytkou vyjdeme pryč. Ty budeš muset házet. Já jí budu házet, jo? Nebo budu jí házet, já si ji nechám. To je vidlo. Ty jsi byl na brigádě? Mami, ty už jsi hotová? Ona už je možná. Na co? Jaký volí? Mami? Mami? Já jenom jdu s nimi do kostela, dám jim prstinky všechno a... Ale pojď sem, pojďte sem někdo. Rozumíte tomu, jo? Tady se to dělá, ne? Tak jo. Tu nejsi prstinky, to pojďte. Jo. Pojď, Niku. Doprostřed. Pojď sem, Niky. Na začátku Boleslaví a je uzavřu na silnice, jo? Jsem tu. A Pepiče, jak to, že je telefon tady? Mamky. Vydrž telefon. Ty si koní matky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den.
Pojďte dál, pojďte dál, všichni pojďte dál. Dobrý den. Pojďte dál. Jestli máš telefon? Thank you.
Ahoj, ty pisa, to víte, tam tu sám. Tak každý někdo, tak
A my mysleli, že si dáme kofry. Pravda, kofry. A my se chceme. Kamerama, vy nám. Ne, ty si musíte kamerat. Čekáme, kamerat, jako poslední. Budete vy. Vykauši. No, vlastně. Jdeme. No, jdeme. Tak vyjdeme všichni ven. Jdeme ven. A vy nebudete tam jít jako poslední. Vy to chvíle ani čekám. Jo, a to tam musí. Jako poslední den. To už nepotřebujeme. Franto, prosím tě. Franto. No, já slyším. No. Silvi. Černo. Co by lásko? Thank you.
Tak, my jedeme teda. Já nevím, první. Kde to je. Ještě druhá. Dobrý, malý, pojďte. Ještě malý. Pojďte. Můžete všichni takhle, to je pojďte. Pojďte, Rinko, tady do předu, pojď tady. Tady, tady. Pojď tady. Tady, tady, prosím. Tak, haló, fotím, jo. OK. Pojďme do kostela. Kamera ne? Abychom tím přistovali.
jménu Otce i Syna Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všem. S tebou. Milí přátelé, svatebčané, shromáždili jsme se v tomto kostele, abychom radostně oslavili den, kdy Viktor a Lucie začínají svůj společný život s Pánem. V této chvíli, která je pro ně tak významná, jim pomáhejme svojí modlitbou, přátelstvím a láskou. Naslouchejme pozorně Božímu slovu a ve spojení s celou církví pokorně prosme Boha Otce, aby laskavě shlédl na své služebníky, kteří dnes chtějí uzavřít manželství, aby je žehnal, aby je posiloval ve vzájemné jednotě. Začneme chvalospěvě sláva na Kristuse Bohu. Slava na výsoste Bohu. Udělám mu pomocníka, který by se k němu hodil. Hospodin Bůh uhnětl z hlíny všechnu divokou zvěř a všechno nebeské ptactvo a přivedl je k člověku, aby viděl, jaké jim dá jméno. Takové mělo být jejich jméno, jak by všechny živočichy pojmenoval. A člověk dal jméno všem krotkým zvířatům, nebeskému ptactvu a veškeré divoké zvěři. Ale pro člověka se nenašel pomocník, který by se k němu hodil.
Tu Hospodin Bůh seslal na člověka hluboký spánek, a když usnul, vzal jedno z jeho žeber a to místo uzavřel masem. Hospodin Bůh pak ze žebra, které vzal z člověka, vytvořil ženu a přivedl ji k člověku. Ten zvolal, to je konečně kost z mých kostí a tělo z mého těla. Bude se nazývat manželkou, neboť z manžela byla vzata. Proto muž opustí otce i matku a přidrží se své ženy a budou jeden člověk. Slyšeli jsme slovo Boží. O, díky. Kristus miloval nás a zcela vydal sebe za nás. Podřizujte se jeden druhému z úcty ke Kristu. Ženy, ať jsou podřízeny svým mužům, jako kdyby to byl sám Pán. Muž je totiž hlavou ženy, podobně jako je Kristus hlavou církve, sám spasitel svého tajemného těla. Jako je církev podřízena Kristu, tak i ženy mají být svým mužům podřízeny ve všem. Muži, každý z vás, ať miluje svou ženu, jako Kristus miloval církev a vydal sám sebe za ní, aby ji posvětil a očistil koupelí ve vodě a slovem. Tím si chtěl církev připravit slavnou bez posprny, vrásky nebo něčeho takového, aby byla svatá a bez vady. Tak také muž má mít svou ženu rád jako vlastní tělo. Kdo má svou ženu rád, projevuje tím lásku sám sobě. Nikdo přece nemá v nenávisti vlastní tělo, ale dává mu jít a přeje. Tak i Kristus jedná s církví, protože jsme údy jeho těla. Proto opustí člověk otce i matku a připojí se ke své manželce a ze dvou se stane jen jeden člověk. Toto tajemství je veliké, mám na mysli vztah Krista a církve. A proto každý z vás, ať miluje svou ženu jako sám sebe a manželka, ať za to svému muži projevuje úctu. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja.
Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého Evangelia podle Johana. Sláva Bohu, Pane. Byla svatba v Galilejské Káně a byla tam Ježíšova matka. Na tu svatbu byl pozván také Ježíš a jeho učedníci. Došlo víno a proto řekla matka Ježíšovi, už nemají víno. Ježíš jí odpověděl, co mi chceš, ženo, ještě nepřišla má hodina. Jeho matka řekla služebníkům, udělejte všechno, co vám řekne. Stálo tam 6 kamenných džbánů na vodu, určených očišťování předepsanému Židu. Každý džbán byl na 2 až 3 vědra. Ježíš řekl služebníku, naplňte džbány vodou. Naplnili je až po okraj a nařídil jim, teď naberte a doneste správci svatby. Donesli a jakmile správce svatby okusil vodu proměněnou ve víno, nevěděl odkud je, ale služebníci, kteří načerpali vodu, to věděli. Zavolal si ženicha a řekl mu, každý člověk předkládá nejdříve dobré víno a teprve, až se hosté podnapíjí, víno horší. Ale ty jsi uchoval dobré víno až do této chvíle. To byl v Galilejské Káně počátek znamení, která Ježíš učinil a tím zjevil svou slávu a jeho učedníci v něj uvěřili. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. Bojte se. Jsem viděl Lucku, jak chudák nemůže ani dýchat. Mě to nenapadlo, to říkal jako Jan Pavel II, když ho zvolili za papeže, tak říkal, nebojte se, tak se napadla ta věta tváří v pár Lucce. Blaze každému, kdo chodí po božích cestách, slyšeli jsme Jan Mlávý, že oba dva chodíte po božích cestách, že o to usilujete. Je to pro mě zvlášť radostná svatba. Někdy člověk vidí, o co se svatebčané starají, hlavně, aby to bylo všechno načančané, nakrášlené, nebo jim jde jenom o to, aby se ukázalo před svatebčany. Jak nám Viktora Lucku, tak vím, že jim oběma jde o svatost, jde jim o společnou cestu k Bohu, jde jim o nebe, o Boží království. To je potom radost, tak jim nebudu pracovat. Člověk stoupá nahoru svatosti, občas opítne, občas padne, občas si nabije, umaže se, stane se, ale zároveň důležitý rozdíl mezi člověkem, který stoupá k Bohu a člověkem, který si chodí po svých cestách. Blaze každému, kdo chodí po božích cestách. A to, na co teď spolu jste se rozhodli vykročit, to je boží cesta. Cesta, na které jste k sobě připoutáni. Ten prstínek vás už navždy poutá k sobě. Už nebude žádná Lucčina cesta a Viktorova cesta, ale vaše společná cesta, která nikdy, ať už budou kolem všemožné krize, zápasy, úkoly, cokoliv, nikdy se nesmí rozdělit. Chvilku, ono se těžko mluví, čím lépe člověk někoho zná, tak tím hůře se k němu dává nějaká poselství. Jsme si všechno důležité řekli. Možná není třeba ani moc vám něco říkat, ale možná spíš i tady tomu okolí. O co vlastně jde ta svatba v kostele? To není jen tak, že je hezčí obřad, že jsou varhany a kadidlo a ministranti. Ale oproti svatbě na úřadě ti dva lidé tady říkají slova, při kterých mrazí. Až to uslyšíte, tak člověka zamrazí, úplně projede v nás od hora až dolů. Oni si slíbí, na pořád si slíbí.
lásku, úctu a věrnost. Pokud je smrt nerozděl. Slíbí se lásku, to neznamená, že se slíbí nějaký pocit, jako když se 15 let kluk zamiluje. To slíbit nelze. Pocity se mnou házejí sem a tam, nemám je v rukou. Ale co můžu slíbit, je láska, která se obětuje, která se daruje, která slouží, která se ztrácí. A k té budete mít spoustu příležitostí. Ono je strašně snadné milovat třeba Černochy v Africe, nebo Indy, nebo Kanaďany, když jsou všichni daleko. Lidi, kteří jsou daleko, milují snadno. Ale milovat někoho, koho mám doma. Všechny ty jeho vlastnosti, které mi lezou na nervy. Každou tu drobnost, nechává nádobí na lince, nebo já nevím co. Slova, která mě, věci, které mě dokážou vždycky vytočit. To je těžké, to je mnohem těžší zápas. Ale Pán Bůh vám k tomu dá požehnání, dá vám svou milost, abyste tohle všechno zvládli. On neslíbil vám, že každý detail vašich povah pro vás bude procházka růžovou zahradou. Bude to zápas. Ale máte milovat toho druhého takový, jaký je. Patrně se nezmění. Nebude. Možná se navzájem pomůžete k tomu, že budete lepší. Možná taky ne. Takové, jak ho máte, takového ho máte na celý život. Nezkoušíte se měnit navzájem, ještě se milujete takový, jak jste. To je ta láska, ten pohled lásky toho druhého člověka změní. Víc než ten kritický nárok. Jak vypadá láska, víte z Evangelia, jak jste toho každou chvíli, tak to i můžete žít. Pak si slíbíte úctu. Úcta je nezbytné vyvážení v lásce. Znám lidi a taky je možná znáte, kteří se milují, nemůžou být bez sebe. A zároveň, když jsou spolu, tak to nikdo nemůže poslouchat. Oni se dávno ztratili úctu, jsou schopni se nadávat, se třeba bíjí, nevím co. To nedokážou být bez sebe a zároveň spolu. Milují se a nesnesou se. To je tím, že někdy v tom vztahu prostě ztratili respekt vůči tomu druhému člověku. A zase, snadné mít respekt před ředitelem firmy, ale před tím člověkem, kterého důvěrně znám, znám všechny jeho historky, všechno, každou drobnou vlastnost, strašně snadno jim začnu pohrdat. Začnu se tomu smát, začnu o něm mluvit před těmi lidmi s posměchem. Nikdy. Nikdy. Jste, ačkoliv jste si tak blízko, jako nikdo jiný na tomto světě mezi sebou se není jako za manželem, tak nikdy nesmíte ztratit úctu. Před sebou, když mluvíte s druhými lidmi, to je jedna z nejzásadnějších věcí. Jakoby v srdci, v duchu, tomu člověku, který je nejblíž, pořád tak trochu vykám. Protože je nějaký prostor v jeho srdci, do kterého nemá přístup nikdo, jenom Bůh. Ani ten manžel, ani manželka. Pořád je to pro mě takto cizinec, který patří jenom Bohu. Tak. Mějte navzájem úctu, protože láska bez úcty, to je vychylené, to je pokřivené, to skončí špatně. Třetí věc je věrnost. Dnes těžká věc, známe to, žijeme v době sériové monogamie. Pár let spolu jde dolů a pak se rozejdou, nebo se dalšího se páde, nebo se dalšího. A tak pořád žijí, jako by bylo 17, pořád zamilovaný, ale nikdy v té lásce nedojdou až na vrchol. Na začátku cesty dva spolu jdou krásným rozkvětným údolím, ptáci zpívají, kvítky vonějí, nádhera, radost. A jak stoupají, jak jdou, cestou začne řídnout vzduch, vlha, zima, kamení, těžko se kráčí. A oni si řeknou, no možná jsme si špatně vybrali, možná někdo jiný je pro mě lepší, asi jdou zpátky dolů, tam potkají někoho dalšího, zase kytky vonějí, ptáci zpívají, nádhera, kutují, zase ale dojdou do místa, začne být těžko, zase mlha, zase zima, zase kamení. A pokud chodíte do kopců někdy, tak to víte, že kdo jde dostatečně dlouho, tak on tou mlhou a tou zimou projde až na vrchol a ze zhora vidí mnohem krásnější výhled než do dole. Ale já musím vydržet. Přijdou chvíle pouště, přijdou chvíle temna, přijdou chvíle, kdy to bude opravdu těžké, ale když půjdete dál, když se nevzdáte, tak uvidíte proč nakonec. Každý život je jako hora. Nejvyšší hora ze všech je Golgota. Každý lidský život tam tu Golgotu má. Ale přes Golgotu se taky tak neděli vzkříšení. Se ničeho nezalekněte, Pán Bůh na vás, je to obrovský nárok. Nás ustaví a za celý život. Zároveň Pán Bůh, když na nás klade velký nárok, tak nám dá všechno potřebnou milost. Všechno, co potřebujete. Máte svátost, zpověď, svaté přijímání, máte tuhle svátost. Když budete z toho žít, tak se to nemůže pokazit. Takže jenom vytrvejte a už se na to těším, až uslyším ten váš za chvilku, ten váš za malou chvilku, to prostě nastává pravdě řečeno právě teď.
Viktore, Lucko, přišli jste na místo, kde se shromažďuje církev kolem svého pána. Ano, musíte povstat tady. Chcete uzavřít manželství před služebníkem církve, uprostřed společenství věřících, aby sám náš pán pečetil váš svazek svou milostí. Kristus žehná vaši lásce, a jako vás kdysi posvětil svátostí křtu, nebo ne tak kdysi, tak vás nyní chce zahrnout milostí svátosti manželství pro váš společný život, abyste jej prožili ve věrné lásce až do smrti. Před tímto shromážděním církve proto veřejně potvrďte svůj úmysl. Vy to víte, ale to zopakuji, zeptám se vás na tři otázky. První odpovídá Viktor a druhá odpovídá Lucka, aby ten chlap do toho šel první, aby nesl to větší riziko, kdyby náhodou nebudu až to předpovídat, doufám, že zazní ano. Viktore a Lucie, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí upřímné a svobodné? Ano. Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. Držte palce. Já, Viktor, odevzdávám se tobě, Lucko, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá. Amen. Já, Lucka, odevzdávám se tobě, Viktore, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím, a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh a Bůh. Ať Bůh ve své dobrotě upevní váš slib, který jste si vyjádřili před církví, a naplní vás mým požehnáním. Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jakubův, ten, který už první dvojici lidí spojil manželstvím, ať skrze Krista posiluje, co jste si právě před církví slíbili, a ať vám žehná, co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje. Prosíme tě, Pane, žehnej lásce těchto svých služebníků, ať nikdy nepřestane, a dej ať jejich věrnost jim neustále připomínají tyto prsteny skrze Krista našeho Pána. Lucko, přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky. V
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Viktore, přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Já se nyní diskrétně vzdálím a tady nemáme stoupence, ale novomanžele, tak si mohou udělit první novomanželské políny. Nyní se budeme modlit Pánu Bohu za veškeré potřebné požehnání pro naše novomanžele. Ve společenství s Matkou Boží a našimi svatými ochránci prosme všichni Pána. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Manželi, které rozvojují neštěstí, nemoc, vlastně.
Pane, neboť ty jsi naše útočiště a síla a tvá je všechna moc a sláva na věky věků. A sestry, aby se má i naše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucí. Ať ti přijme ze své slávy a k spásu světa. Přijmi Bože dary položené na oltář a provázej tyto manžele svým požehnáním. Dokonej v nich dílo, které má v tobě svůj počátek skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Vzhůru srdce. Dávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. A dnes abychom ti děkovali také za to, že dáváš lidem, aby se vzájemně nacházeli
a vytvářeli nerozlučnou jednotu lásky a věrnosti. Vždyť láskou a věrností muže a ženy trvá podle tvé vůle život a roste tvé království skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Pamatuj, Bože, na své služebníky a služebnice, které ti dnes připomínáme, zvláště na Lucku a Viktora. Pamatuj také na všechny kolem shromážděné, vždyť jejich víru i zmožnost znáš. Za ně ti přinášíme a oni ti přinášejí tuto oběť chváli. Za sebe i za všechny sobě blízké, za život bezpečný, za vykoupení a naději ve spásu a modlí se k tobě, Bože věčný, živý a pravý. V tomto společenství také uctíváme slavnou Pannu Marii, rodičku našeho Boha a Pána Ježíše Krista, jejího snoubence svatého Josefa, ve svaté apoštoly a mučedníky, Petra a Pavla, Ondřeje, Jakuba, Jana, Tomáše, Jakuba, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Šimona a Tadeáše, Lína, Kléta, Klementa, Sixta, Kornélia, Cypriána, Vavřince, Chryzogóna, Jana a Pavla, Kosmu a Damiana a všechny tvé svaté. Pro jejich zásluhy a na jejich přímluvu, ať nás vždycky a všude chrání tvá moc. Skrze našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Přijmi tedy milostivě, Bože, oběť svých služebníků i těchto novomanželů, Lucky a Viktora a celé své rodiny, která se za ně modlí. Ty jsi je chránil až do dne jejich sňatku. Stůj při nich i nadále, ať se dočkají radosti na svých dětech. Ty ať spolu šťastně žijí dlouhá léta. Uči, Bože, ty sám, ať je tato oběť v plnosti tvého požehnání tobě zasvěcená, právoplatná, duchovní, hodná tvého zalíbení. Ať se nám stane tělem a krví tvého milovaného syna, našeho Pána, Ježíše Krista. Neboť on večer před svým utrpením vzal do svatých a ctihodných rukou chléb, postihl oči k nebi, tobě svému otci všemohoucí. Dal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává.
tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku požehnané smrti, slavného vzkříšení a na nebe vstoupení tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, obětujeme Bože ke tvé slávě, my tvoji služebníci i tvůj svatý lid, dar svých darů, oběť čistou, oběť svatou, oběť neposprněnou, svatý chléb věčného života a kalich věčné spásy. Chléb je s dýkou a jasnou tváří. Přijmi je se zalíbení, jako oběť svého služebníka, spravedlivého Abela, jako oběť našeho pravce Abrahama, jako oběť s rukou svého kněze Melchizedeka, jako oběť svatou a neposprněnou. Pokoře tě prosíme, všemohoucí Bože, přikaž svému svatému andělu, a ti přenese na tvůj nebeský oltář, před nás tvoje božské velebnosti a nás všechny, kdo máme účast na tomto oltáři a přijmeme tento svaté tělo a krev tvého Syna, naplň veškerým nebeským požehnáním a milostí skrze Krista našeho Pána. Amen. Pamatuj také, Bože, na své služebníky a služebnice, kteří nás předešli se znamení víry a spí s Pánkem pokoje. Do místa občerstvení světla a víru, uveď všechny, kdo odpočinuli v Kristu, našem Pánu, amen. I nám hříšníků, kteří ti sloužíme v důvěru, ve tvé veliké světování, dej podíl na společenství, se svými snadnými apoštoly a učeníky, Janem, Štěpánem, Matějem, Barnabášem, Ignácem, Alexandrem, Marcelinem, Petrem, Felicitou, Perpetuou, Agátou, Lucí, Anežkou, Cetřiní, Anastází a se všemi svými svatými. Neposuduj nás podle skutku, ale přijmi nás do jejich společnosti jako štědrý dárce milosti skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho toto všechno stále tvoříš a je to dobré, všechno posvěcuješ, životem naplňuješ, žehnáš a nám rozděluješ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, věci na nebesích, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Modleme se nebeskému Otci za tyto manžele, začínající svůj společný život, společnou účastí na jednom chlebě a kalichu. Následuje velká žehnací modlitba manželů. Všichni zůstaneme stát, jenom Viktora Hrudskou poprosím, aby si klekl. Bože všemohoucí, ty jsi všechno stvořil a všemu dal svůj řád. A k svému obrazu učinil člověka jako muže a ženu. Ženě jsi dal muži nerozlučnou pomocnici. Takže už nejsou dva, ale jedno tělo a jedna duše. Bože svatý, ty jsi spojení muže a ženy posvětil a učinil z něho veliké tajemství, neboť manželství je obrazem jednoty tvého Krista a církve. Shlédni na tyto manžele a provázej je svou ochranu a požehnání. Dej své služebnici Lucii lásku a mírnost. Dej, ať žije podle příkladu svatých žen, o kterých čteme v knihách písma, svému služebníku Viktorovi, dej, ať má ke své ženě důvěru a úctu, a ať ji vždycky miluje, jako Kristus miluje svou církev. A oba, ať nikdy nezapomenou, že si je společně povolal do svého království, upevní je ve víře, ať jsou věrní tobě i sobě navzájem, ať žijí podle evangelia a vydávají svědectví Kristu. Dej, ať dobře vychovají děti
a dočkají se na nich radosti. Dej, ať spolu žijí šťastně, dej jim dlouhá léta a nakonec život věčný skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Večeři Beránkovi. Pane, nezaslouží si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše uzdravena. Thank you.
modleme se. Bože, ty spojil tyto manžele, Viktora a Lucku, v jedno svaté společenství. Jedli jeden chléb a pili z jednoho kalicha. Vy a tě spojuje v jedno také vzájemná láska skrze Krista našeho Pána. Amen. Já čekají na tyto posledního obzoru pouze dvě věci a závěr budeme malovaného požehnání. Potom půjdeme podepsat také papíry pro stát, aby ta svatba, která před pohledem už platí, platila také před Českou republikou. Pán s vámi, zvolte se před Bohem a přijměte požehnání. Ať vás provází láska věčného Otce a Kristus ať s vámi bydlí. Amen. Ať jsou vaše děti radostí i chválou, ať vždycky najdete pomoc u svých přátel a žijete v míru se všemi lidmi. Amen. Ať po dlouhém životě, plném dobrých skutků, vejdete do radosti věčné. Amen. Požehnej vás a všechny přítomné, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Thank you.
Tady budeš palit nějaký nebo co ještě tady bude? Gratulace a jdeme jako první jako otec vám gratulujeme. Všem vám hodně štěstí, zdravíčka. Spokojený život, jak se máte rádi. A to, co se tady slyšel, jsem slyšel na vlastní uši. Doufám, že tato musím. Aby tak chtěl. Ale jo.
Máte kapesu? Ještě jednou.
Máte tam, pane Polky, dvě ještě víno a vyslušujeme. Se na ten kapesník. Já to musím pogratulovat, ale ještě tady jsou, jo? Tam je varhaník a dvě to vláma, dvě hodiny. Co? Oni si hrají na kamuše. A takhle jsi měla záhnout, tak jim si ty šoty. A dobrý. Teď už vhodili pobudu. Můžeme? Kde je muzika? Kde je muzika? No, takže milí svatebčané, vítáme. Přeju vám hodně štěstí do života, hodně lásky, zdravíčka, zdravíčka, štěstíčka od pana Boha. A ať se máte rádi, až to dobře svědčí. Tak, na zdraví. Na zdraví. Hodně štěstí! To by bylo hodně dělat. Máš ho pod sebou lásku potom. Tak, ženík, zametaj. Ale jeden z těch poslouchů. Co? Jako doma. Já potřebuji mezírku. Hej, ty jsi můj. Zametaj, nedržu ho můj. Necháme, tady jsou tady kamarádi. Joj. Počko, pojď. Vlasko, pojď toho patku. Jeden z těch přijdej do kapsy. Ale to kuda i pali.
Oh,
Jo, to musím vyjet. Kde je táta? Tak tam si bude se nevědět. A tam bude svýma. Je Viktore, já ti přeju ze srdce všechno nejlepší. A hodně pěstička a zdravíčka. A se máte rádi do konce svého života. A žádné hádky, jenom samou lásku ti přeju. Tak Viktore, to ti přeju já ze srdce. Na zdraví. Thank you.
Oh,
Jdeme vám! When it's love you give, I'll be your man of good faith. When in love you live, I'll make a stand, I won't break. I'll be the rock you can build on. Be there when you're old, to have and to hold. When there's love inside, I swear I'll always be strong.
Jesus.
Když se